Dobrý večer. Dobrý večer. My jsme před dvěma lety byli svědky největších demonstrací organizované odbory. Za jakých okolností by se mohly podobné demonstrace konat znovu? Třeba za takové okolnosti, že vláda začne dělat věci, jako to dělala, dělala ta minulá. A v tom případě se vláda přiblíží i takovýmto demonstracím, i v takovém rozsahu, protože ta nespokojenost lidí v České republice není v žádném případě malá. A vláda dala velké očekávání lidem, třeba v formu programu prohlášení. A pokud by se stalo, že by úhly z toho proudu, který si tam sami napsali, tak si myslím, že by se to dalo předpokládat, že i takové protesty mohou nastat. Zatím vláda neuhýba, protože máme tady různé požadavky a samozřejmě ten čas pro ně je poměrně široký. Ten čas není až tak široký, jak by se mohlo jevit. Samozřejmě můžeme říct, že to jsou čtyři roky, ale myslím si, že se poměrně hodně ukáže o tom, do jaké míry vláda chce ty své předpoklady plnit hned při prvním rozpočtu pro rok 2015. Které ty nejzásadnější budete chtít uplatnit? Vy už máte příslip, například který se týká zvýšení minimální mzdy od příštího roku o 500 korun. Bude to stačit, když to vezmeme postupně? Když hovoříme o minimální mzdě pro příští rok, ano, v tomto případě budeme spokojeni, ale znamená to také to, že budeme chtít, aby se minimální mzda zvyšovala Nadále, protože není akceptovatelné, aby ten, kdo pracuje poctivě, pracuje, tak měl takovou výši své minimální mzdy, která mu nebez, nezabezpečí ani slušný život. Jak, jaké částce byste se chtěli dopracovat? Já si myslím, že se dá dopracovat k částce kolem 10 tisíc korun poměrně hodně, protože když to srovnám, třeba Česká republika má menší minimální mzdu než na Slovensku a výrazně minimální mzdu, třeba když mají naši jižní sousedi, tam je přes 1600 euro. Za dlouhou dobu? Oni to mají za ještě o něco kratší pracovní dobu. Já teď mluvím o tom, za jak dlouho byste chtěli, aby ta částka byla 10 000, 000 korun. Myslím si, že je to realistické na konci volebního období této vlády a možná i o něco více. Jste si jistý tím, že tahle vláda na to bude mít skutečně peníze? To nejsou peníze této vlády ani daní poplatníků, to jsou prostředky, které se řeší ve jednotlivých firmách, subjektech a podobně. A myslím si, že kdyby to mělo stát něco vládu, tak bych se hodně podíval na tím, proč vláda má takové zaměstnance, kteří berou pouze minimální mzdu a to by nebylo v pořádku. Takže toto není zátěž pro státní rozpočet. Toto je budete plus. lobovat toto je... za konkrétní profese, ale samozřejmě jsou profese, kde mohou. Ty zdroje být propojeny s těmi vládními. Proto Samozřejmě, tam. ale v tomto případě minimální mzda v České republice opravdu velmi nízká a byla sedm let neměna a byla tady taková zvláštní, zvláštní rétorika, že když se zvýší minimální mzda, tak se zvýší nezaměstnanost. My jsme sedm let nezvyšovali minimální mzdu a nezaměstnanost máme nyní největší, jako jsme kdy měli, takže neplatí ani tato pravicová poučka. Řekněte nám, co budete dělat s vaší členskou základnou, protože ta data jsou jasná. Členové vám ubývají počet letošní 370 tisíc. Je to asi také o tom, jestli dokážete lidi přesvědčit, aby byli členy odborů. To se vám ale zatím příliš nedaří. To je subjektivní. Vemte, že v tomto případě Českomoravská konfederace odborových svazů měla v čem je za rok... To subjektivní, protože ta data jsou jasná. Já Máme tady jinak... roky 2007 600 tisíc lidí, můžeme se nakonec podívat na tabulku. Ale v taky... Rok 1995 milionů členů. Ale taky za rok 2013 stoupilo do odboru 12 000 nových členů, což je násobek počtu členů českých parlamentních politických stran. Takže v A ten tomto příček. Případě... Prostě proč ten, lidé odcházeli? Víte? V roce 1989 jsme tady měli naprosto nezdravou členskou základnu, ta byla za komunistického režimu z jiných důvodů, tak vysoká. A my se musíme dostávat na určitý typ normálu pro, naši, pro naše teritorium, pro naši kulturu. A já si myslím, že se už blížíme, protože k tomu představujeme, přirozenému počtu, který tady v České republice nebo v Rakousku nebo na Slovensku taky bude. A Teď už máme velmi silné signály o stabilizaci členské základny, ale jestli máte roční, roční příjem 12 000 členů a založíte i kolem 100 nových odborových organizací, tak si myslím, že odbory jsou výrazně sexy než členských politických stranách. Dobře, budete chtít mít těch členů více? Jak toho dosáhnete? To je ve spolupráci, možné pouze ve spolupráci s odborovými svazy, které jsou členy konfederace. Ale samozřejmě je i důležité, jakým způsobem bude vystupovat, reagovat vedení konfederace. A rád bych se podílel na tom, aby to vystupování a témata, které budeme probírat, byla velmi silná a potřebná pro Českou republiku a taky reagovali Dobře, na to. Na konci vašeho období byste chtěl mít tedy jaký počet členů, aby ta základna byla podle vás tedy. Zdravá a ukázala, že skutečně ten počet je někde vidět. E, možná si myslíte, že mám připravený počet, ať vám řeknu 300. Nebo konkrétní kroky, například ro... nábory, jak by to mohlo vypadat, to mě zajímá. E... Současné vedení, nebo respektive do tohoto sjezdu vedení, už podniklo určité kroky na možnosti zviditelnění odboru. A to, ať, ať už to po stránce lepší komunikace s veřejností, s členskou základnou, s nečleny na úrovni podniků. A myslím si, že jsou založeny velmi dobré postupy v jednotlivých odborových svazech, které při větší akceleraci mohou přinést i tento efekt, to znamená nejdříve stabilizaci a potom i zvýšení členské základny. Vy jste kritizoval, že vláda Petra Nečase zrušila v závodech a korporacích povinnost mít v dozorčí radách akciových společností zástupce zaměstnanců budete tlačit na tuhle vládu, aby tu povinnost znovu zavedla. Situace je taková, že máme příslip a také i zaměstnavatele souhlasí s tím, aby se to zpátky do zákona o korporacích dostalo. Takže v tomto případě myslím si, že krom parlamentu už není nic, co by bránilo v tom, aby se tento, tato ustanovení vrátilo do zákona. A ten příslip máte od koho? Od ministrů také zaměstnavatele řekli, že s tím nemají žádný problém, takže takovýto koncenzus je důležitým předpokladem pro novou úpravu zákona. O co kromě mest budete v boji za ochranu zaměstnanců Usilovat, paní Řekla jste to hlavní ochrana zaměstnanců po všech stránkách, ale my bychom rádi hlavně přispěli k vytváření nových pracovních míst, protože nezaměstnanost v České republice je skutečně největší za novodobou historii. A my se chceme a v rámci Tripartity k tomu již dochází podílet na přípravě a hlavně realizaci takových opatření, které zvednou ekonomický růst a potenciál České republiky a tím pádem i sekundárně snížili nezaměstnanost, protože bez ekonomického růstu nemůžeme. Pane předsedo, díky, že jste přišel do události komentářů. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Hezký večer.